Krásný den, zdravím vás z Lahoum a dnes vám poradím, jak mít perfektní koupelnu. Zapomeňte na plastové mýdlenky nebo ošklivé kelímky na kartáčky na zuby a pořiďte si krásné koupelnové sety. Většina koupelnových setů je 3 nebo 4 dílných a obsahují dávkovač na tekuté mýdlo, mýdlenku a kelímek na vyplachování úst. V některých setech je navíc také podtácek a další kelímek, který je speciálně určený na zubní kartáčky. Koupelnové sety nabízí Lahoum výhradně z kvalitních materiálů, jako je porcelán, sklo anebo keramika. Sety můžete vybírat v několika barvách. K těm nejoblíbenějším patří bílá, kvalitní nebělený porcelán, který má krémový nádech, anebo barva šedá. Potisky bývají nejčastěji modré nebo černé. Výjimkou ale nejsou ani pestré květinové motivy. Pokud jde o zdobení, k velmi oblíbeným patří francouzské a anglické nápisy, různé vintage motivy anebo květiny. Některým z koupelnových setů se dají pořídit i další doplňky, například kartáč na toaletu. Vaše koupelna tak bude naprosto dokonalá.